Zdravím všechny kocoury jako čičandy, mé jméno je Mates a vítám vás u dnešního 6. dílu, doufám, ze hry 7 Days to Die. Minule jsme byli vykrádat tu továrnu, nebo co to bylo, nevím. Dneska se přemístíme do našeho nového bydliště. Za kamerou jsem jenom přešel odsaď tam. Nějak jsem si to tady uspořádal na cestu. Ještě si vyrobíme asi z půlky ingotů. Si vyrobíme trubky a uděláme si takový ty super pěkný bloky, jak jsem vám je ukazoval nedávno. A nebo to takhle si můžeme nechat cestou. A samozřejmě bylo tu spousta věcí, no ale proto se určitě vrátíme, protože tady nenecháme, když jsme se tak krásně naslyslili. Takže jdeme. Tady nám to trošku rozgrýfovali, kámoši, podívejte se, co dokážu za jednu noc. Takhle nám to tady přehloubili, tady taky udělali díru, ještě někde tady byla. Tohle to tady taky vyrobili, no jsou to šikovní kluci. A my, ani nevíme kam jdeme, no to je jedno. My půjdeme asi sem. Sem nebo sem. Možná sem, protože to bude mít blízko, my chceme chodit do tohohle. Nevím, jak se to jmenuje, ale chceme sem chodit pro, tam je železo, tady je les, takže nejlepší bude někde tady u toho. Asi zřejmě, tohle nevím, co je. No vezmeme to tudy a pak se když tak zjistíme, co je tohle, kdyby to bylo na prd a nelíbilo se nám tam, tak půjdeme sem do toho, sem, prostě sem. Takže my jsme tady, takže my musíme jít úplně na druhou stranu, je to tak, je to vůbec možný? Je to možný, je to možný, takže jsme vybavení a jdeme na to. Skončil akorát noc, tak doufám, že tady nepotkáme nějaký otrapy, jakože asi jo. Au, pan kaktus. A doufám, že se nám to bude líbit to místo, pěkně si to opevníme celý, aby tam nemohli ty zrůdy ošklivý tady těma blokama, ty jsou úplně super, ty jak postavíme za chvíli. A bude to skvělý, hlavně tam bude dřevo a zvířata, takže o jídlo. O jídlo určitě nebude nouze. Za chvilku se stane ten lemralínej zase běžet. Hroznej amatér. A tady někdo? Co to bylo? No, tak to se mi jenom zdálo. Dobrý, jdeme dobře. Ty se šourál, dělej, pohni. Trošku tréninku by to chtělo. Super. Tak. Vezmeme si do ruky radši bouchačku, ještě přece jenom takový přítmí. Jídlo. Vykuchat pěkně. No, ale já na to nebudu mít místo. Protože... Tak, z tohohle si uděláme 144 trubek. Nice, to bude bloků, super. O železo se nebojím, toho je tam spousta, jenom stačí natěžit. Takže se jdeme mrknout tam na ten plac. Třeba najde mi něco hezčího. Nevím. Je to možný. Kdybychom se mohli zabydlet někde jinde, ale to už je asi jedno. Tady máme pár fešáků. Mrkneme, co máme v autě. Vyhodíme to maso, to se bohužel... No, když ho potřebuji, jak bych ho v životě nenašel, jo. Ale teď určitě vemem, tohle vyhodíme. Teďkom prostě neunesem, jdeme teda... Tady je ten milion zombíků. Nazdar kluci, čo? Prdím na vás, anebo ne. Ty jsi to přežil palicí do hlavy, ty seš odolný hnusák. Fuj. Hnusáčci. No, tady je nějaký, tady jsme určitě nebyli. Nějaký takový malý... To je tohle. Nějaký malý městečko. To je pes. Dělej, dělej. Au, au, au. Teda ten ale vydrží. Fuh. Jak já nesnáším psy. V hrách teda. Ve skutečném životě, jakž takž...
Rád mám, ale tohleto. Kde jste se tu vzali? Tady máte nějaký sled hnusných zombíků, ne? Ještě nějaký otrapa. Na tebe si vemu speciální hračku. Ahoj. Ahoj. Ty jsi hnusák kulhavý. Tak, tenhle jsme si to vyřídili s klukama. Moc jsme nepokecali. No, tak to teda neber. A tohle... Pardon. Trošku chybka. Jsem chtěl, že to bude žít ještě. Teďkom ale tady na prohledávání čas mít nebudem, prdíme na to, pak si sem zajdem určitě. Tady do toho místa. Možná to bude někde trezor, je tu spousta věcí. Já jsem slyšel psa vrčet, ale... Se mi nelíbí. Jdeme dál, prdíme na ně, to bychom tu strávili věčnost. Tady je... první zvířátka, super. Teď je zabít nemáme, nebudeme, stejně nemáme místo, podívejte se, jsme v zeleným. A hned tady máme zajochy a srnky, ještě by tu měly být někde prarasata. Takže tady máme jedno bydliště, což nevypadá tak úplně strašně. Ahoj. Vošklivej. Máš pořádný pazoury, čověče. Ale proti bouchajce se neubrání. A to je kostel. Ježiš, tady je jich, podívejte se na tu mapu. To je neuvěřitelný, kolik je tady těchto opruzáků. No, v kostele asi bydlet nebudeme. To nemá... Oh, já nemůžu běhat. Vás je tady, brdím na vás, jako teďkom. Teďkom na vás, takže tady bydlet nebudeme v kostele, takže to tady rovnou střihneme. Doleva, tam k těm stavbám. A to snad bude už v pohodě. Už se nám udělali ty trubky. Trubky se nám udělali, super. Nechte mě, ošklíváci, zůstaňte na hřbitově, protože tam stejně skončíte. Nusáčci, no tak, běž. Takže já dám ještě takhle... dělat ty. Jo, je to tak, super. Hop, hop, hop. Hop. Hop, hop a hop. Tak, super. Ty se nám určitě budou hodit na takovýto základní opevnění, pak si jich určitě jdu úplně blbě, uděláme mnohem víc. Celý si to obrníme do dvou bloků do vejšky, si uděláme kolem dokola celý ty stavby takovou zeď, to oni nepřeskočí a dá se skrz to střílet, no je to úplně bomba. Jdeme dobře. Slyším tady ječet spousta těch potvorů, potvoráků. Takže tady máme spousta dřeva, žrádla, všeho, takže tady budeme bydlet, tady je to úplně super. Na tebe si vemu palíčku, nedrkej na mě zubama. Ty seš ale prvít. Sestři, neskovávej se za stromy, neskovávej. Máš nějaký bebí na noze, čověče. Wow. Nemáš u sebe něco, obvazy bereme. Tak, kde máme tu stavbu? Víc tamhle. Jo, tady já už ji vidím na mapě. Aha, srnka. Azar. Mě proskočila, to je dobrá srnka teda. No tak tohle je úplně efesní, co říkáte. Až se zbaví... No, tohle si myslím, že vypadá jako velice krásný domeček. Tady se mi to líbí moc, je to tady takový zapadlý, opuštěný. Auá, fuj, co to měl s očima. Kde jste? Pojďte a nelikvidujte mi hlavně barák. Fuj. Nazdar, ty jsi nějaká vymoděná, jdeš do divadla nebo co? Tak, už to mydlí, už to někde mydlí, já to vědě, to tady be. Necháš toho musáku. Ty jsi mi zničil v okno. Bastard. No, takže tu zeď bychom mohli takhle udělat. Tady pěkně takhle si vyplnit jakoby tu terasu tím. No, možná by nám stačilo takhle, kdyby se měl jako jeden průchod. Takže bychom vyplnili jako tohleto.
To by možná bylo úplně nejlepší. Nazdar. Tak, vymidlíno. Vymidlíno, paráda. Budeme mít krásnou terasu s výhledem, odkud budeme... No podívejte se na ten luxus. Tomu se mi ani nechce věřit, jak to tady máme krásný. Ale já nemám vyrobený bedny, což jsem teda docela truhlík, no ale... To nevadí. Jsem tady válí. A je tady trezor, no tak to je úplně superový. Takže tady máme nějaký skřínky, tak já si tam... hodím pár věcí, aby jsme si mohli vyrobit truhly a takovéhle věci. Najdeme si místo na pec. To se najes, protože jsi docela jakože mrtvej, to jsem se ani nevšim. Že nám takhle umírá hošánek. Nezabí to? No super, mně se tady líbí, je to takový skromný, ale v pohodě. Takže si, no máme jich dost, už to je bomba. Krafti. No a jak my to tady začneme nějak obrňovat, nevím jak, ale... Asi teďkom to prostě začneme nějak pomalu a... Já nevím opravdě, kde to, kam to začneme rvát, musíme to opevnit stejně celý, na to teďkom nemáme určitě materiál, no i když něco tam je. Takže bychom si mohli z toho udělat, na trezor se koukneme za chvilku. A tam máme vzadu dva zombíčky, ušáky, to jsou ale daleko, oni si mě ani nevšimnou. Takže tady bych to, ano, možná bychom to mohli dát už od země, protože oni tady to dřevěný docela rychle zničí. Tyhle ty schody si určitě zmenšíme, jen tak jakože tyhle ty úplně odstraníme. No tady bude práce, ale to určitě zvládneme. Takže teďkom bych to začal asi, jestli to teda vyplníme to, nebo to šoupneme až za to, co říkáte. Asi to šoupneme až za to, ať to pořádně to, opevníme to. Takže oni když tohle podkopou, no zatím to uděláme na tom. Jo, to půjde. A pak i ten spodní jakoby nahradíme. Nahradíme tady tím. Ať to, teďko jenom takový, abyste viděli, jak to uděláme. Vchod máme tady, takže to necháme, nám bude stačit. No, jak my uděláme, no už to uděláme prostě dveře. Takže si uděláme naproti, což je tady. Takže blok kde jsem, výborně. Takže takhle si to tady celý, ano vlastně teďkom tímhletím. Jak je to tady blbě řešený, tohle to oni jako neprolezou. Tohle to zrušíme úplně, tohle schodiště ale se mi rušit, ale úplně nechce. Takže tady to musíme nějak vykoumat, tady prostě pojedeme takhle mimo, no. Nějak. Tohle oni nepřelezou. No, takže tady budeme pokračovat v budování. Použijeme jenom to, co máme a... Už mě zmerčili. Už mě zmerčili. Kde jste? Kam jdeš? Já jsem tady. Divadlo už skončilo, táhni domů. Tady ten výletník v trenkách. Tak, máme ještě 9 těchto klecí. Máme se nám plazí další lump. No tak ty si měl, co se mu to stalo s tělem? To teda nevím, dost divný. Jo, teďko oni tady to nepřelezou. Já jo, ale oni ne, aspoň doufám teda. No, furt lepší než nic. Takže tohle to určitě taky skácíme. A výborně. Tak, ještě. Tak tady jsou 3, 2, 3, 2, 2, 2, 3, výborně. Takže takhle, super. Já myslím, že se nám tu bude bydlet hezky, co říkáte. Až to opevní, budeme mít úplně superový baráček, krásnej. To bude bomba. To bylo co za zvuk? Kde ses tam vzal? To leze žubecké, mě zase se mu něco stalo s tělem, něco zdeformovalo, máme tu i sezení, krásný kancelář, takže úplně bomba.
Takže sem si teďkom narveme pár věcí. Ať to nemáme u sebe zbytečně. Jo, tady toho tu mám taky docela ještě těch ingotů, takže bychom si jich ještě pár mohli vyrobit. Ale to já si udělám za kameru a příště to tady rozjedem. Máme nahoře lednici, ne? Tak si dáme jídlo do lednice. Zde pochybu, že si jde elektřina, ale narveme to tam. Dáme si tam vychladit vodu pěkně. Tak. Narvi tam je to žrádlo. Se sebou nebudem tahat a já asi sem hned, jak tohle dodělám. Slyším zase nějaký lumpy. Někam položíme postel, to jako víc místa nemá, takže budeme spát v kuchyni v obejváku, asi jo nahoře. Dole se mi úplně spát nechce, takže jo. Takže si dáme asi tady takhle ke stěně nějak. Jak se to otáčí, to bych věděl. To je jedno, už je to položený, máme tu spawn. To znamená... Do pekla. Jsem chtěl říct do pytle, ale... Oh no, musíme odlákat hlavně, ať nejdou přes náš dům. Tady jsem, ne, takže dvě přelezou, ne, to ona použila ty schody. Tady jsem, hoši, ježišmarja, těch je tady hnusáků. Ale my budeme muset lidičky končit, jak tohle udělat. Takhle jenom prostě odvedeme pryč. Odlákáme. Tak pojďte vy blbci, pojďte, vás je tady teda. Tyhle jdou do divadla, tady sestřička jde s nima jako lékařka. Pár jich tu můžeme. Au. Krocnou, když jsme u toho. Tak, zabijo, tak, au. Já to říkám, že divadlo už skončilo. Já krvácím, což je pěkně v pytli, au. No, tak to jsem nechtěl, obvaž se, dělej. Tak, dobrý. Nesmíme na sebe nechat šáhnout, takže... Oni mě ale uvidí. Herdek. Letadlo, pojďte. Tak, tak teď takhle uděláme takový kruh. Na to letadlo. Moment. Bagel. Ber. Tak, teďkom takhle snad se mi je podaří se třást. Vybijeme ty, co jsou u nás a ukončíme to a v příštím díle rozjedeme budování. Jo, vypadá to, že se mi je setřás, to ještě dobrý, no stejně jsem jich půlku pobil, možná ještě někdo bude tady u mě. Tamhle, no tady ty lezáci, ahoj. Vedle. No tak, já. Tyhle ty jsou takový otravové, hrozný. Teď se to trošku nějak laglo, nebo co? Máme pěknou partičku tady, mrtvol. Tak, tamhle ty špekouni, ty už šly pryč. Jo, takže bomba. Takže tady si ještě hodíme kostku, co máme. Výborně. Máme ještě tři. Raz, dva, tři. A je to. Takže lidičky, pro dnešek se s váma rozloučím. Přestěhovali jsme se na nový místo, trošku jsme to tady vymydlili. Spoustu jsme potkali lumpů, který jsme taky zabili. Takže máme novej barák, který si už budeme pěkně opečovávat. Pořádně ho obarikádujeme, aby sem nemohli žádný nestvůry a měli jsme v noci klid. A mohli se věnovat svým nějakým jiným věcem. Do trezoru se podíváme příště, ať se máte na co těšit. Takže já doufám, že se vám dnešní díl líbil. Jestli jo, tak určitě lajkujte, komentujte a odebírejte, budu za to velice rád. A budu se těšit u dalšího dílu, lidi. Mějte se fajn. Čau.